tenkrát, když mi bylo 17 roku a jezdila jsem na Maxov a chtěla jsem strašně pomoct Maxovu a nevěděla jsem tenkrát za komunistů jak. Takže vlastně až když po revoluci přišla Zumba a dalo se Zumbou pomáhat, tak tím to vzniklo. V rámci Zumba maratonu a Zumba charity, které pořádali v rámci Beto Pereze, tak jsme se zvolili tuto podporu starších seniorů a domovů důchodců. Letos to je po sedmý, to znamená sedmý ročník a doufáme, že se dostaneme k nějaké částce přes 50 000 korun. Částku, kterou jsme dnes vybrali, a ta je 87 150 korun. A říkám, je to rekord za 7 ročníků o 5 000 korun. Já vám moc všem děkuji. Děkuji všem sponzorům, děkuji vám všem, kteří jste sem přišli. A jak se stalo, že ta akce má přesně tuhle podobu a je tady třeba? Za tomu, že vlastně zumba spojuje lidi, tanec spojuje lidi, takže já si myslím, že prostě zumba je nejvíc. No. Tady není důležité, jestli jdou doleva, doprava, jestli zrovna umějí perfektně tancovat. Tady jde o to se bavit, zumba je jedna velká zábava. To krásné, já jsem vždycky o tom jenom slyšel, dneska jsem poprvé se účastnil jako osoba přímo v tom jevišti a bylo to překrásné, je to euforie pohybu. Pocity z akce jsou fantastický, skvělý tým, výborná parta, úžasná atmosféra. Úloha už 5 let je vlastně stejná. Marťa vždycky mě pozve sem na tejto akci, která je neskutečná. Je to o lidech, je to hlavně o ní. Je to o tom, jak dokáže prostě nemyslet jenom na sebe, ale právě na ty ostatní, na ty druhý, hlavně na ty postižený, teď nově i pro ty seniory z Velkých Hamunů nebo Stanvaldu. A ona má prostě fakt srdce na pravém místě. Je to člověk prostě, při kterým pak jako polkeknu a řeknu, tohle je ten normální, pravý člověk. Všechno to vzniklo strašně spontánně, pamatuj si určitě sobotní večer na wellnessu, jak jsme si pouštěli písničky a tak dále, prostě bylo nám peci pod sískou. Já nevím, já jsem spala. Nespala. To byl ten večer, co se tam pařilo s náma. A pojď se těch lidí, co se přivedalo. Nebyla to hovadina. Takový skvělý lidi máš kolem sebe. Jsou úžasný. Užij si ten dárek. Jo, jsou to dvě stupenky na Enrica Iglesiase a až do Německa do Mnichova. A jak jste dokázala se obklopit tolika lidma? Ty lidi tady, co jsou, tak jsou opravdu nejvíc. A jak jsem to dokázala, já nevím. To byste se musel zeptat, hej. My jsme fankom Martiny. Martino, pro tebe. Tak, pocit byl mrazivý, bylo to pro dobrou věc a bylo to úžasný. Děkujeme Martině Zelinkové, že vytvořila tuto událost. My jsme si krásně zatancovali, byla atmosféra skvělá a prostě bylo to úžasný. Dnešní den. Oni se smějou teda, ale fakt dnešní den byl úplně úžasný, atmosféra luxusní a my jsme tady od začátku od do roku 2010 až do roku 2017, takže fakt sedmý ročník, nádherná atmosféra, výborná výhra a děkujeme Martině Zelinkové a taky Láďovi Jozívkovi, což je její manžel. Moc děkujem. Je to perfektní, protože nás podpořují s instruktoři v rámci celé republiky, Praha, Mladá Boleslav, Litoměřice a Smržovka Jablonec a jsme nadšení, že nás každoročně navštěvují. Milan, Martin, Dané a Martina a vás Marťas a dnešní Zumba show tady na pár hotelů Smržovka. A co jste říkal na dnešní tanečníky dole? Musím říct, že mě strašně moc překvapili. Mám takový dojem, že možná oproti loňsku jich tady bylo něco víc. A jak sami potom zjistíte, tak vlastně je to poprvé, co jsme překročili hranici 85 tisíc. Co se vám honilo hlavou, když jste vypisovala ty částky? No, že to je krásná částka, že jsem strašně ráda, že jsme vybrali v
té době ještě těch 72 tisíc, což mě pak jsem netušila, že má pro mě takovýhle překvapení, že nějaká firma ještě přijede a dá nám navíc těch 15 tisíc, takže pro mě to bylo strašně, to jste asi viděli, emoce, strašně emoce. Zdolala rekord ve výši 87 tisíc korun. Marti, děkujem a je to částka absolutně největší, kterou jsme dosáhli za 7 ročníků. Já vám děkuji všem. Rok 2017 se zapíše do historie tím, že jsme trhli rekord všech 7 ročníků. A připijím na zdraví. Na zdraví všech, kteří si to zaslouží. A je to něco neskutečného. Začínalo se na 30 tisíc. To je prostě dvojnásobek toho, co se vybíralo na začátku. A prostě hlavně tomu pomohli lidi, co přišli, ale i nepřišli, protože se zakoupili lístek nebo přispěli třeba částku nějakou, je to úplně jedno, ale jde o to, že vlastně pomohli. Lidi si koupili vstupenky, zakupovali si lístky do tomboly, měli jednotlivé sponzorské dary. Moje pocity jsou rozpolcený, protože já tuhle akci znám, ale netušila jsem, že je takhle mohutná. A Tanvan se zapojil poprvé snad díky i šťastné náhodě s Láďou Jozívkovým, že jsem o tam kolem té kultury a těch akcí, které se vyvádějí, že jsme se sešli v infocentru. Jsem šťastná, že se to podařilo, že město na to přistoupilo a budeme maximálně tuhle akci podporovat. Nevím, jakým směrem, co bude potřeba, ale budeme to určitě podporovat a děkuju. Co uděláte s těmi penězi? Tak my, jak jsem říkal, že v podstatě peníze jsou prostředky, které jsou určeny pro centrum aktivizace a před 7 lety, když jsme tady začínali, jsme si řekli, že budeme budovat Snu zelen. A v rámci toho Snu zelen tu částku jsme nastrádali k dnešnímu datumu 112 tisíc korun jenom od firmy Air Club a k tomu ten dnešní přídavek 42 tisíc, to je 162 tisíc korun. Takže rádi bychom využili tuto tu částku na vybudování centra aktivizace v domově Maxov. No, já za to moc děkuju, samozřejmě ty peníze přijdou pro naše seniory, ale za ně děkuju. Už se tam taky za chvilku budeme chystat, takže ať to tam skvétá. No tak já myslím, že byste tady s klubem seniorů taky mohli tančit, ne? Krajská rada seniorů pořádala konferenci, kam jsme byli pozváni, aniž jsme noví členové. A vyvíjí se tam akce spolupráce ve sportovních záležitostech. My v letošním roce pořádáme krajské závody seniorů, takže taková zajímavá akce, která se bude konat v létě na našem novém stadionu, takže jsem tomu rád a tato částka tomu pomůže, aby to bylo co nejhezčí. Podle čeho vybíráte ty obdarované? V rámci našeho segmentu, to znamená obcí okolních, které bydlíme, my bydlíme v Tanvaldě, máme klub v Smržovce a v Jablonci nad Nisou, tak podle toho. Dáváte peníze přímo, nerozdělujete je? Dáváme přímo na ty jednotlivé, kteří nám potom zpětně dávají informaci, na co finanční prostředky použili a není to na účely nějakého administrativního aparátu, ale přímo na jednotlivé kurzy či prostředky, které použili. Tak já bych vás všem moc poděkovat, jednak, že přišli, že si koupili tombolu, úžasně stavili, tombola vyprodaná během chviličky. A co byste popřál akci třeba do dalších let? Popřál bych další spokojený návštěvníky naší akce a sponzory, kteří budou spokojení s propagací a podporou této akce a navýšení dalšího rekordu na příští rok 2018. By se z toho mohla stát taková tradiční, nostalgická akce tady na Smržovce. Patří to sem prostě. Marťa sem patří, patří to sem celá ta akce, celá ta charita a má to prostě svoje kouzlo. Jak říká, jsme parta správná a tady to je úplně na prvním místě. Já už nevím, co víc přát, jo, prostě to je tak krásná akce, že jestli už může být ještě krásnější, nedokážu to představit. A co byste popřál Zumbě maratonu? Zumbě, vytrvalost, chuť, elán a dlouhé roky úspěšné spolupráce se všema. A hlavně Martině zdraví. Jsem
sama prožívám zdravotní problémy, takže jsem tu celou akci chtěla zrušit, ale pak jsem říkala, že to vlastně nemůžu, protože je to každoroční akce, na kterou se těší vlastně všichni ty postižený z Maxova, kteří se dřív těšili na Vánoce a teď se těší na Zumba akci, tak to prostě nešlo zrušit. Aby Zumba maraton pokračoval dál. A všem lidem přeju hlavně zdraví.